ten film se vlastně zrodil z nějaký naprostý jako demotivace, prostě z toho jako z nějakého pocitu jako být umělcem nebo dělat umění, a zároveň ta demotivace a nějaká jakoby všeopohlcující pochybnost přišla v době, kdy jsem prostě musel udělat diplomovou práci na FAMU, takže se to úplně nehodilo. Každopádně jsem pak vlastně zjistil, že jediný téma, který je pro mě v té době aktuální, je právě tahle pochybnost. A pokusil jsem se vlastně o tom nakonec teda udělat jako film, jak z té pochybnosti vzniká nějaká tvorba, no. A vlastně o tom je ten film. Takže byl to nějaký proces vlastně takový jako nějakého učení se, jak vlastně pracovat třeba s nějakou jakoby negací vnitřní nebo s tou pochybností. A no, a tohle je vlastně jakoby výsledek, ten film jsem obhájil v pohodě, takže... My každoročně pořádáme nějaké adventní setkání. Letos jsme se rozhodli pro Františka, protože nám to vlastně přišlo vlastně velmi nakonec pozitivní a poetický. Si en mi enseñado.